Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, prvním po novém roce 2024, je poslanec SPD a člen Bezpečnostního výboru sněmovny Parlamentu České republiky, pan Radek Koten. Radku, vítej, přeju ti krásný dobrý večer a hned na začátku tobě i celé tvé rodině do toho nového roku přejeme hodně zdraví, spokojenosti, hodně sil do práce a hlavně štěstí. Děkuji, Vladimíre. Dovol mi poděkovat za to, že jsem byl pozván vlastně hned po novém roce do tvého pořadu na Svobodném rádiu. Také bych všem posluchačům popřál samozřejmě mnoho zdraví, štěstí, ale hlavně pevné nervy, protože věřím tomu, že v tomto roce budeme potřebovat dvojnásob než v těch předchozích, takže ještě jednou vše dobré všem lidem dobré vůle. Přesně tak. No a protože my víme, už jsme se o tom tady kolikrát bavili, že jsi členem Bezpečnostního výboru sněmovny a býval jsi v minulém volebním období, kdy se tam ještě jakž takž dodržovala demokratické principy, tak jsi byl předsedou a tahle ta pětikolka samozřejmě nedodržuje vůbec nic. Tak by mě zajímalo, jestli, já se nechci bavit o tom, co se stalo 21. prosince, ale zajímala by mě jiná věc, zajímalo by mne, a věřím, že i naše posluchače, zdali jste ten celý tragický čtvrtek probírali na sněmovním výboru a jestli jste se tam bavili v rámci své poslanecké aktivity, teda to znamená bezpečnostní problematice, jestli jste tam probírali ten způsob toho zásahu? No, on vlastně od toho minulého výboru pro bezpečnost ještě zatím žádný další aktuální výbor nebyl pro bezpečnost a bude tedy v klasickém termínu tedy 11.1. v tom příštím týdnu ve čtvrtek. Já mám samozřejmě přichystánu sadu otázek, protože vzhledem k tomu, že jsme to všichni bedlivě sledovali a byla to opravdu velmi, velmi tragická událost, která nás neskutečným způsobem zasáhla. Ano. Ale my se musíme prostě ptát, protože takovéto události, pro mě je to nepřijatelné, aby se to opakovalo. Takže my se tam samozřejmě budeme ptát na to, jakým způsobem jednak probíhal ten zásah a to už bylo spoustu krát zmíněno v tiskových konferencích jak policejního prezidenta, tak i ostatních. Ale ten výstup z toho je, že v podstatě veškeré tady ty věci bude jednak prošetřovat Generální inspekce bezpečnostních sborů a jednak nějaký odbor vnitřní kontroly, protože my tady máme ještě pod Národní centrálou pro boj s organizovaným zločinem, tady máme takzvaný oddíl TEK, což je terorismus, extremismus a cyber. A podle těch dostupných informací i tam je možné, že budou probíhat nějaké šetření, zda to bylo možné odhalit nějak v předstihu či nikoliv. A to jsou všechno legitimní otázky, na které my se budeme ptát na výboru pro bezpečnost. Samozřejmě ta opatření, která by měly být provedena, by rozhodně neměly být proti slušným držitelům střelných zbraní, protože v tomto případě téměř jednoznačně selhal celý ten systém, to znamená od zdravotní prohlídky až tedy po vydání zbrojního průkazu. Takže to jsou všechno legitimní otázky. Potom také si myslím, že i na základě nálezu Nejvyššího kontrolního úřadu bude potřebné jaksi nějakým způsobem revidovat tu doktrínu, která by měla zabezpečit ochranu měkkých cílů, takzvaných měkkých cílů. A protože to může být pod různými zřizovateli, tedy pokud je to škola, bude to třeba pod ministerstvem školství, nebo pokud je to základní škola, tak to je zase pod obcí. Pokud to je kulturní zařízení, tak záleží, jestli to je na obci, anebo jestli to je pod ministerstvem kultury, zase jestli to je nějaký jenom kulturní dům. Takže tam vzniká spousta otázek. To samé třeba i u zdravotnických zařízení, protože jsme měli podobný útok na Ostravsku, ano, také střelnou zbraní. A opravdu
je nutné se z toho poučit, nejenom, že politici budou gondolovat pozůstalým a tak dále, ale je třeba skutečně přijmout, konečně přijmout opatření, která povedou k tomu, aby ta možnost, že se takovýto útok bude opakovat, se minimalizovala. Je jasné, že nejsme schopni ohlídat 100% množství prostě lidí, kteří mají nějakou psychickou poruchu, ale na druhou stranu za tento čin nemůžeme trestat legální držitele zbraní, ať už se jedná o myslivce, nebo ať se jedná o sportovní střelce, nebo lidi, kteří právě nějakou malou krátkou zbraň mají pro svoji osobní ochranu. To prostě nelze. Samozřejmě ty snahy tady jsou, jsou tady i snahy o zneužití tady toho útoku k tomu, aby třeba se zavedly nějaké další doplňkové testy, které samozřejmě budou placené a pak nějaká firma na tom zase bude vydělávat nehorázné peníze. Takže ten zákon, tak jak je napsán, tak bych řekl, že je napsán snad nejlépe, neříkám v Evropě, ale minimálně v té Evropě, ale možná i v tom celosvětovém měřítku, je napsán opravdu velmi dobře a velmi, je velmi přísný. Ale samozřejmě každý zákon musí být nějakým způsobem naplněn a dodržován. A v případě, že není dodržován, tak se může stát takovýto exces. A to si myslím, že je opravdu poměrně důrazný vzkaz pro ty lidi, kteří třeba vydávají zdravotní prohlídky a podobně, takže mají skutečně opravdu velmi na lékařských vahách zvažovat, zda ten člověk netrpí nějakou psychickou poruchou, nebo popřípadě, pokud má pochybnosti, tak i podle stávajícího zákona, který je momentálně platný, tak samozřejmě každý lékař může dát žádanku na vyšetření, ať už u psychologa nebo psychiatra, a tam si myslím, že je opravdu ta cesta pro to, aby takovéto excesy se pokud možno minimalizovaly na tisíciny procenta. My všichni jsme, jak si správně řekl, to velice sledovali. Vyrojilo se stovky a stovky k teorií všelijakých od velice, řekl bych, fundovaných až po konspirativní, ale já jsem se dočetl na mainstreamu jednu záležitost, kterou bych chtěl s tebou probrat. Tady mají hasiči nebo záchranný, celý záchranný, integrovaný záchranný systém mají už teď systém varování obyvatelstva SMS-kami třeba při přírodních katastrofách, povodních a úniku nějakého plynu. Já jsem to zažil na vlastní kůži. Když ve Spolaně utekl chlor, tak mi přišla taky varovná SMS-ka, kde se jasně řeklo, v které oblasti se to nachází, abychom se tomu vyhnuli. A já jsem se dočetl, Radku, že velitelství těch hasičů nabízelo policii, že mohou tento systém použít v lokální míře na varování lidí, těch studentů třeba, ředitelů a tak dále. A policie jim to odmítla s tím, že na to je málo času, že by to stejně nikdo z těch lidí na těch mobilech nečetl. Já se domnívám, že každý, bylo to před tou sérií těch vražd, takže každý tenhle ten startup snaha o varování by se měla využít. Jak se na to díváš ty? Proč to ta policie nevyužila u těch hasičů? To opravdu netuším. Já si myslím, že to je velmi dobrý krok v tom smyslu, že je možné na základě dosahu toho vysílače mobilního signálu, takzvané BTSky, tak je možné právě informovat selektivně jenom ty lidi, kterých se to týká. Co se týká pultu centrální ochrany, na který jsou napojeny jednak hasiči, městská policie, ale také státní policie, tak ten funguje velmi dobře a myslím si, že technicky je na to opravdu připraven. To znamená, ty SMSky by mohly být doručeny těm adresátům, kteří se nacházejí v té lokalitě toho vysílače, který například pokrývá ať už filozofickou fakultu, anebo to okolí toho centra.
na jednu stranu se dá pochopit, že policie nechtěla šířit paniku, na stranu druhou, zase obráceně, když si to bereme, tak zas ten prostě to informování pomocí SMSky vzhledem k tomu, že většinou mládež ten mobil má u sebe a v případě, že mu zavrní nebo pípne SMSka, tak si to okamžitě čte, tak si myslím, že by to mohlo mít opravdu velký, velký dosah při takovéto věci, která je velmi, velmi nebezpečná. Takže já bych skutečně přivítal, kdyby ty kontrolní orgány, které budou v podstatě kontrolovat to, co se stalo, jak se to stalo a proč se to stalo, tak ty kontrolní orgány, kdyby nějakým způsobem vyhodnotili, zda tedy by mohlo pomoci zaslat tu SMSku vlastně v rámci toho vysílače mobilního operátora, tak, aby se dalo předejít tomu výsledku, který jsme bohužel viděli v přímém přenosu a nikoho nás to opravdu netěší, naopak nás to velmi jako zasáhlo. Jo. Takže myslím si, že hasiči, ty jsou vždycky připraveni pomáhat. Ano, ano, ano. A ten ředitel, nebo náčelník, nebo já nevím, jak se jmenuje ten jejich šéf těch profesionálních hasičů celorepublikový, tak prohlásil, že to nabídli včas, a že byli překvapeni, že to nebylo akceptováno. Nicméně ještě další takový dojem, který bych rád slyšel, nebo ne dojem, ale fakt, který bych rád slyšel od tebe jako od člena bezpečnostního výboru. A to je, co říká, že by mě zajímalo, co říkali poslanci, co říká policie, jak se dívají na nový fenomén, který dorazil především zpoza oceánu k nám do České republiky, a to jsou tito šílení střelci. Máme se připravit na to, že takovýchto šílenců tady bude víc, anebo to byl podle tebe ojedinělý případ? Je to tragické teda? Takhle. Já bych řekl, že v podstatě to psychické zdraví populace i díky tomu, co se teďka děje, co se týká energetické krize, co se týká toho, jakým způsobem je přistupováno v podstatě k výuce, ať už na školách, nebo i ve školkách na takovéto rozdělení společnosti, tak samozřejmě z toho pramení to, že to psychické zdraví populace se poměrně významně snižuje. Je to i z důvodu existenčních a podobně. A my jsme si vždycky učili, ještě když jsem byl malý, že rodina je základ státu. Bohužel, jak to vidíme teď v tom přímém přenosu, tak ten střelec byl schopen zavraždit i svého otce a tak dále, tak já se skutečně naprosto legitimně ptám, jaké vztahy byly v té rodině, doufám, že policie to bude také šetřit, ať už od sousedů a tak dále. A my tady na ty patologie, doslova patologie, bychom se měli skutečně zaměřit a ta společnost v podstatě je rozdělená. A já teďka se pokusím nějakým způsobem analyzovat, proč. V podstatě pokud má někdo odvahu říci pravdu v určité chvíli, tak je označen, že rozděluje společnost. Já si dovoluji tvrdit, že říkat pravdu, to už bylo za Masaryka, za Bati, prostě to bylo jednoznačně pravidlo, které bylo skutečně u pravých chlapů. To znamená vždy za každých okolností říkat lidem pravdu. V této společnosti, tak jak ji máme nastavenou, tak různí duševní mrzáci jsou v podstatě předváděni jako elita národa. Dokonce šéfují i některým městským částem Prahy. A já si myslím, že to je skutečně duševní a morální krize společnosti. Protože v případě, že něco takového propagujete veřejně a ještě tomu všichni tleskají, jak je to v pořádku, jak je to skvělé, tak se obávám, že ta společnost skutečně stojí na kraji propasti.
Já si skutečně nemůžu pomoct, ale já to tak vidím. Jestli to tak někdo nevidí, nebo jestli třeba mě někdo za ten můj názor chce zažalovat, dobře, ať mě klidně zažaluje, ale já to tak vidím. Já to beru jako pluralitu názorů, ten názor říkám naprosto legitimně, veřejně, jestli to někdo vidí jinak, ať se k tomu postaví. Tak ono v podstatě je zajímavé, že s tímto člověkem, který jeví všechny vnější znaky duševní poruchy, a nebo teda to tak jenom hraje, ale zkrátka se tak chová v těch médiích, tak všichni se mohou přetrhnout, aby se s ním fotili a navštěvují ho od pana premiéra počínaje přes paní Pekarovou až konče po pane jejich prezidenta, který tam taky si s ním popíjel pivo, tak to svědčí o úrovni naší vládní špičky. Jak to vidíš ty, Radku? Já už jsem to říkal, prostě ta společnost je skutečně nemocná a mnoho lidí by skutečně mělo vyhledat lékařskou pomoc psychiatrickou, protože takovýmto způsobem nemůžeme pokračovat. Já jsem zachytil upoutávku někde v televizi na Big Brother. Jo, to je takový pořad, který běží na komerční televizi. Já se proti tomu nechci nějakým způsobem vymezovat. Ale pokud programujeme naši mládež tímto způsobem, nemůžeme očekávat nic jiného. Prostě nemůžeme. Zahálka, chlást, žen, prostě já si opravdu nemůžu pomoct, ale tam nejsou žádný hodnoty, ať už v podstatě vzhledem k vlasti, vzhledem k České republice, tam není nic. To z mýho pohledu to je prostě naprostý bulvár a je to samozřejmě formát, který se vysílá na celém světě. Nicméně u nás jsme tady takovéto útoky nemývali, ale myslím si, že to vysílání takovýchto pořadů tady nese své ovoce. Mám tady ještě dvě otázky k tomuhle tomu problému a potom půjdeme na další. Ta první otázka je, co říkáš na to, že policie ohlásila, a bylo to na mainstreamu oficiálně uvedeno, že byl jeden pokus o vloupání toho domu v té hostouni toho vraha, kde zabil svého otce a nastražil nástražný výbušný systém. Naštěstí to nezapnul žádný elektrický spotřebič, který by zažehl ten výbuch. A druhý pokus dokonaný. Já se tě ptám, protože já to sám nechápu, co mohlo vést toho zloděje, že se tam poprvé pokoušel vniknout marně a po druhý se mu to podařilo. Co tam tedy hledal, nebo co tam chtěl donést, to nevím, jestli chtěl něco ukrást, nebo jestli tam chtěl něco donést, nebo jestli chtěl nějaký suvenýr, to nevím. Ale teprve po tom dokonaném vloupání policie oznámila, že ten dům bude střežit. Umí si vysvětlit, proč se tam někdo chtěl vloupat? Mě to rozum nebere. No, já se přiznám, že jsem ani tady tuto informaci neměl. A jsem z toho stejně jako vykulený jako ty Vladimíre, protože jako mě to nedává smysl. Snad pouze v případě, že by se tam měly měnit nějaké důkazy, ale podle mého soudu policie už má vše zdokumentováno. No právě. A já si to nedokážu úplně dost dobře představit, z jakého důvodu by se tam měl někdo vloupávat, pokud tedy tam nejsou zbraně, není už tam v podstatě nic, všechno je zajištěno, i ty důkazní břemena jsou zajištěny, tak já osobně to opravdu nechápu, z jakého důvodu by se tam někdo měl vloupávat, jestli to byl někdo, kdo nevěděl, že ten dům je takovýmto způsobem jaksi poznamenán, tak to bych viděl jako velkou náhodu. Asi těžko. To vědí se všichni. Takže mě to nedává smysl, ale je možné, že časem se objeví nějaké další informace, které to vloupání vysvětlí, anebo to třeba vysvětlí i policie, protože bude vědět, co se tam třeba ztratilo. Jo. To já jako fakt nejsem schopen posoudit v této chvíli. Druhá otázka, když tehdy řádil Norsku Breivik, pravda, ten zabil 77 lidí na tom ostrově,
protože tam mohl řádit delší dobu, měl dostatek nábojů, tak tam postřelil 77 lidí. Nakonec teda se policii vzdal a má doživotní vězení asi trojnásobné. Tak tehdy přiznal ministr vnitra pochybení systému, rezignoval, stejně tak, jako rezignoval policejní ředitel norský, protože se ukázalo, že tam byly určité náznaky a že se to dalo policejně předcházet. U nás nic takového vůbec nehrozí. Ministr vnitra ustál dozimetr, to by všude jinde na světě byl jeho konec. Ustál i toto, protože já tam považuji za systémové chyby a uvidíme, co vyšetří GIBS. A hlavně naprosto nechápu, jak může ještě ve vládě sedět ministr Jurečka. Protože já jsem se dočetl na mainstreamu, na Novinkách, že tu informaci dostal asi v 3:30, ve 3:45. Potom po té střelbě, co se údajně ten kluk zastřelil. A oni si pokračovali v mejdanu za státní peníze, za peníze daňových poplatníků v hodnotě 400 tisíc korun asi do 9 večer. A ministr Jurečka se omluvil, že každý děláme chyby. Jo, tak co ty na to říkáš? Oni se tam pijou veselej a umřelo tam 14 lidí. Já v podstatě nemám slov, jo. Já bych jenom poukázal na dvojí metr. Ten dvojí metr se odehrál v minulém roce, když se v kauze Dozimetr objevil jakýsi člověk, který kdysi dávno byl na svatbě paní Vildumicové. Já to tady říkám proto, že ministr Rakušan jí donutil odstoupit z pozice místopředsedkyně sněmovny. Protože to, že někdo ti přijde na svatbu, tak to je prostě to je pomaly trestný čin. A navíc tam přišel teda v době, kdy žádný dozimetr nebyl. Jo. A to se tady bavíme třeba o 2 roky zpět nebo o 3 roky zpět. A teďka si představ, Vladimíre, že ti někdo přijde před 3 nebo před 4 rokama na svatbu, pak po 3 letech je vyšetřován za něco a ty kvůli tomu máš z něčeho odstupovat. Ale odstoupíš, jo? Já právě vidím ten dvojí metr, prostě to byla štvanice, já si to pamatuju jako štvanici. A teďka je všechno v pořádku, prostě se omluvíme jako za ten hyenismus, který tam probíhal. A jako pro mě to je prostě lidsky naprosto nepřijatelný. Takováhle situace, která vznikla, tak ještě prostě tam, to je jak na Titaniku, jo, jak tam ještě tančili prostě a hráli a všechno. A to neštěstí bylo obrovský, tak to vlastně nastalo i teďka. A jakákoliv jiná vláda jinde ve světě už by rezignovala, nebo minimálně ty ministři, kteří za to buď byli zodpovědní, a nebo tam pořádali prostě nějakou party. Když se podíváš do Velké Británie, tak tam probíhala za dob covidu taky nějaká party a tam v podstatě všichni přijali politickou odpovědnost a ani nemrkli. Včetně premiéra Johnsona, který odstoupil. Přesně. Přesně to jsem měl na mysli. Ano. Podívej se tady na ty 108. Podívej se na ty 108. Ta arogance z nich jenom plíští. Ano. Já proto skutečně nemám proto slov. Prostě. Nemám proto slov, protože něco takového si nikdo před 10 lety nedokázal představit. Ne. A ten stav té společnosti přesně reprezentuje to, co nám vládne. Nic víc. Přesně, teď jsi to naprosto přesně vystihl. Bohužel se k tomuhle té smečce přidal i člověk, který by měl být nadstranický. Mám na mysli jejich prezidenta Pavla. Co říkáš na to, že pan jejich prezident Pavel, mám na mysli 5 kolků, tak teď v době rozjitřené těmi vraždami, protože i když se to stalo 21. prosince, tak pořád to rezonuje v tisku,
tak v této rozjitřené, rozbolavěné době on prohlásí, že Česká republika by měla přijmout euro, že by to vyřešilo tu inflaci, zadlužení, přičemž všichni opravdu nestranní ekonomové tvrdí, že by tomu bylo přesně naopak. Co říkáš na chování tohoto jejich prezidenta, který takovýmto způsobem zasahuje do politického dění, protože on s tím přišel. A když něco podobného tehdy udělal Zeman, tak se mohla pětikolka paní Pekarová tehdy skákala jak postřelená veverka a prskala jedovaté sliny, kudy chodila. A teď to je v pořádku. Co na to říkáš? No tak já to v podstatě beru jako útok na českou státní suverenitu. Jo, to prostě to tak je a jako alespoň vidíme, čí zájmy se tady hájí. Jako jediná možnost nějaký odpovědný fiskální politiky České republiky je v tom, že budeme mít svou korunu a můžeme si s tím kurzem té české koruny někam pohnout tak, aby ty ekonomické záležitosti do sebe zapadaly a fungovalo to. Ale v případě, že přijmeme euro jako takový, tak samozřejmě dopadneme podobně jako Slovensko, kde padla vláda Radičové z toho důvodu, že Slovensko muselo sanovat a muselo si brát půjčku na to, aby sanovalo dluhy řecké vlády a muselo jim poslat peníze na svůj dluh. Ano. To podle mě není odpovědná politika a tímto způsobem Česká republika nemůže postupovat, protože já nechci platit cizí dluhy, prostě nechci. Je to úplně jednoduchý, Vladimíre. Co nechceš, aby druzí činili tobě, nečiň ty jim. Jo? Takže když teda nechceme platit cizí dluhy, když někdo napráská dluhy, má dluhy a my je nechceme platit, tak přeci nebudeme přijímat euro a být v eurozóně, aby jsme je za někoho museli platit. A úplně stejné to je i s půjčkou na Ukrajinu, protože za to zase budou ručit národní státy, tak jak to vymyslela Evropská unie. Takže i Česká republika bude ručit za dluhy Ukrajiny. Připadá to pro Boha někomu normální, když Ukrajina není v eurozóně? Co to pro Boha je? Co to je za zločineckou vládu? Co to je za zločineckou Evropskou unii? Ano, je to zoufalý. Tohle to nehledě na to, že nás to stálo šílené peníze a jenom za rok Ukrajina dostala, jak jsem se dočetl, od všech států, těch 50 států, kteří tam posílají zbraňové systémy a já nevím, peníze, přes $1 bilion. Tak za rok $1 bilion utratili a přitom potvrdili se věci, sami to psali ukrajinské noviny, než to zarazili, že si členové té jejich ukrajinské dumy, toho parlamentu, tak si téměř všichni kupovali najednou velmi drahá západní auta. Kupovali se vily v zahraničí, kupovali se rezidence, ale přitom si státy, třeba konkrétně Česká republika, na tyhle ty peníze musela půjčovat. Radku, co říkáš na to, že v Evropské komisi teď je názor takový, že by se měla Ukrajina a další země urychleně přijmout do Evropské unie. Ukrajina, která je nejskorumpovanější zemí na evropském kontinentu, je skorumpovanější než Moldávie a Rumunsko dohromady. Co na to říkáš? No, já na to říkám jenom jediný. V podstatě Evropská unie v té podobě, v jaké v současné době existuje, nedodržuje, flagrantně porušuje svoje vlastní pravidla, kterým se zavázala a zavázala k tomu i ostatní členské státy. Pokud někdo vydá nějaká pravidla a následně se jimi neřídí, pro mě to je nedůvěryhodné
a tím pádem v takovém spolku nedůvěryhodný není opravdu možné setrvávat déle. Protože to je jako když se dáš do holportu, třeba by se zdal do holportu s nějakým zločincem, jo, se zlodějem nebo prostě s vrahem nebo s někým. No tak ztratíš úplně totálně důvěru, protože prostě se dáš do holportu s takovým člověkem. A samozřejmě, že pokud to takhle funguje na státní úrovni s tím, že v té Evropské unii se nedodržují ani vlastní zákony té unie, tak já už tedy nechápu, jako čím bychom se měli řídit. Je to prostě krize všeho. Je to krize identity, je to krize dodržování zákonů, krize morálky a já už opravdu nevím, jako jestli tohleto lidi nevidí, jestli tohleto nevidí obyvatelstvo v České republice a pořád jenom jako očekávají, že něco od Evropské unie dostanou, nedostanou. Velice dobře to řekl Viktor Orbán. Prostě my nebudeme v Maďarsku podporovat něco, kde nemáme kontrolu, kam ty peníze jdou. A všichni to vědí, že tam je korupce, všichni to vědí, že tam všichni kradou a kupují si zahraniční vily, mají peníze ve Švýcarsku na kontech, mají tam prostě všechno. V podstatě se tam nefinancuje téměř nic jiného, kromě toho, když tam přijde něco v naturálních dávkách, tak ty zbraňové systémy třeba na tu frontu jdou, ale co se týká finanční pomoci, to všechno rozkradou. Všichni to vědí, ale nikdo to veřejně neřekne. Já to vidím skutečně jako krizi morálky, krizi myšlení a krizi společnosti. A jestli v takovém spolku, zločineckým spolku, budeme my setrvávat, tak dopadneme úplně stejně, jak všichni zločinci. Skončíme v nějakém vězení. Co říkáš na to? Já jsem se dočetl a bylo úsměvné, abych byl korektní, jak reagovala ta pravicá, ta sluníčkářská média, že se v té válce Hamázu, tedy Palestinců proti Izraeli, objevily originální zabalené bedny se zbraněmi s adresou čísla pluku a všechno ukrajinské armády. A ty se takhle zabalený objevily v rukou těch teroristů z Hamásu. A ty noviny to vysvětlovaly tak, že to byly zbraně, které byly dodané Ukrajincům, ale byly Rusy jakoby zabaveny a Rusové, že je prodali do toho, tomu Hamásu. Může se takovému to nesmyslu vůbec věřit? No tak Vladimíre, já jsem na to upozorňoval v podstatě od března roku 2022, že bude existovat určitá remise těch zbraňových systémů a to je i z důvodu právě korupce na Ukrajině, která je obrovská. V těch světových konfliktech, ať to byl Afghánistán, Ukrajina, Sýrie, Líbie, Irán, tak, nebo Irák, asi je pletu oba dva, promiň, jo, Irák, Irán, ale ano, samozřejmě ty konflikty, tak jak tam probíhaly, tak tam bylo navezeno obrovské množství zbraňových systémů a samozřejmě jedničkou v dodávkách zbraní, asi nemusím říkat, která země na to velmi dobrá, jo. A tyto zbraňové systémy, které jsou skutečně v těch krizových oblastech, tak ti překupníci s těma zbraněma, těm je to úplně jedno, ty z toho mají biznis. Hloupější, kdo dodává, hloupí, kdo nebere. Jo? Takže oni se řídí tady tím heslem a v podstatě ve chvíli, kdy to tam někdo dodá, tak oni si to tam zobchodujou a pak to posunou někam dál. A to, že tady Evropská unie podporovala tu teroristickou organizaci tím, že jim tam dávala dotace z evropských rozpočtů, že si tam za to vybudovali tunely místo toho, aby si tam udělali vodovody, tak si tam udělali tunely, kde projede i osobní nebo dodávkový auto, kde si můžou přesouvat zbraně, prostě munici, střelivo. To je pro mě skutečně strašné zjištění. A jestli někdo podporuje terorismus kdekoliv na světě, tak je to samozřejmě součást, bohužel, přesně takhle to dopadá. Já jsem vždycky říkal, že každý konflikt se ukončí ve chvíli,
kdy dojde střelivo a zbraně. Ale vždycky se najde někdo, kdo bude podporovat obě strany a budou říkat, jak je to skvělý, jak se ty dva mezi sebou mlátí a budou tleskat tomu, jak tam budou umírat nevinní lidi. Pro mě to je, Vladimíre, opravdu nepřijatelný. Nepřijatelný. A to, že se dostali ty zbraně z toho konfliktu na Ukrajině a dostali se vlastně na to místo konfliktu Izraelem s Hamásem, to je strašný. A věřím tomu, neříkám, že oficiálně se o tom bude hovořit, ale věřím tomu, že Izrael si najde cesty, jak to potrestat. Já jsem viděl videa hned ze začátku toho konfliktu, mimo jiné, jak tam vezli tu holku, která měla dvoje občanství, myslím německé a izraelské, nebo palestinské, já teďka nevím, izraelské, myslím. Tak a víc těch videí z toho zpočátku, tak jsem viděl, že měli všichni ty zbouřenci v rukách, ty teroristi, ne zbouřenci, teroristi, měli v rukách americké zbraně. Ale naše sluníčkářská média psala, že Ruská federace podporuje Hamas dodávkami zbraní. Radku, je možné, že by Rusové mohli dodávat těm teroristům z Hamásu americké zbraně? Nedodávali by tam náhodou své zbraně, které jsou jasně rozeznatelné? Já bych řekl, že v těch světových konfliktech se používají všechny zbraně. Záleží, kdo to od koho nakoupí a kde. Ale co se týká Ruska, tak tam samozřejmě jedničkou je Kalašnikov. Ano. Pro teroristy je to úplně luxusní zbraň, protože se může válet v písku, v bahně, všude a střílí to pořád. Ano. A když někdo dodá něco jiného, no, tak se používá něco jiného. Samozřejmě do toho musí být zároveň i to střelivo. To je v podstatě ta odpověď, že do čeho máš střelivo a máš tu zbraň, tak to budeš používat. A pokud budeš mít dostatek toho střeliva. Takhle to prostě je. Když máš samotnou zbraň bez střeliva, tak se s ní sice můžeš fotit, ale nemůžeš s ní střílet. To je to vysvětlení, proč se střílí s tím, s čím se střílí. Je na to dostatek střeliva. Ano. Jdeme na další téma, co by mě zajímalo, protože jsme se už o tom spolu bavili. Já si pamatuju, a je to smutné, že si to hodně lidí nechce pamatovat, že okamžitě, jakmile vešel ve známost, to svinstvo s tím omezením nebo roubou, jak bych řekl, ukradením valorizace důchodcům, tak okamžitě SPD schánělo další podpisy dalších poslanců, především z hnutí ANO, protože to je jediná druhá opoziční strana, aby mohli podat SPD ústavní stížnost ústavnímu soudu pro nezákonnost takovéto novely. Tehdy si pamatuju, že jim ANO na to nekývlo, nepodpořilo je to, no ale Andrej Babiš udělal to, co je mu v podstatě vlastní, ukradl myšlenku SPD, a protože má dostatek poslanců, tak tu ústavní stížnost podal sám, teda za hnutí ANO. Teď víme o tom, že už se vyměnil předseda ústavního soudu Rychetský, který popřel sám sebe na konci své kariéry ústavního soudu a označil volební zákon za paskvil, i když moc dobře věděl, že lidi vědí, že ten volební zákon, který označil za paskvil, byl jeho prací. A udělal zákon, nebo podpořil, který v podstatě vedl k vládě této pětikolky a nebylo to v pořádku. Teď jsem se dozvěděl, a to je moje otázka, že 10. ledna údajně by měl projednávat ústavní soud tu stížnost na nezákonnou novelu zákona o valorizacích, jimž byly důchodcům sebrána 1 000 korun měsíčně po celý následující rok a příští. Jak vidíš šance, že by ústavní soud pod vedením nového předsedy Baxy se k tomuto
k tomuto problému postaví. Jak no, odhaduješ? Tak... Nemůžeš to vidět, ale odhaduješ. Já dopřesním ty věci. V tom loňském roce důchodci přišli o 7 tisíc, v tom letošním roce přijdou o 12 tisíc, abych to dopřesnil. To je první údaj. Teď teda od nového roku valorizovali 360 korun nebo 365 korun všem stejnou částkou, což vzhledem k inflaci je poměrně směšná částka, ale já se vrátím k tomu ústavnímu soudu. Samozřejmě nechci předjímat, jakým způsobem rozhodne ústavní soud. Nicméně, ve chvíli, kdy se volil prezident, tak my jsme jednoznačně říkali, že pětikoalice má Senát, pětikoalice má 108 v poslanecké sněmovně a ve chvíli, kdy budou mít prezidenta, tak získají i ústavní soud. To jsme říkali naprosto transparentně, úplně přesně, takhle, jak to říkám. A říkali jsme, pak už je to skutečně já na bráchu, brácha na mě. Jo, protože to je jejich prezident. Ano. A já jsem to přejmul v podstatě, protože někdo napsal, že to je automat na podpisy, já samozřejmě to podepíšu, že to tak je. A teďka, když si řekneš teda, koho prezident Pavel jmenoval do pozice ústavních soudců, tak se dá předpokládat, že ta rozhodnutí budou korespondovat se 108, po případě s Hradem. Říkám, je to jenom moje nebo můj odhad, může to být jinak a budu třeba velmi mile překvapen, ale byl bych velmi rád překvapen. Protože důchodci by konečně dostali to, co jim po právu náleží. A alespoň trochu by pětikoalice musela dodržovat jednací řád poslanecké sněmovny při projednávání zákonů. V současné době ten jednací řád je natolik ohnutý, že už neplní absolutně funkci demokratické instituce. Ačkoliv ti, kteří ho takhle ohýbají nebo porušují, tak se sami prohlašují za demokraty. Já si pamatuju, když po roce 1948 to dělali soudruzi pod vedením Klementa Gottwalda. Bohužel ta situace se tady nápadně začíná podobat tomu, co tady bylo po roce 1948. A když si to vemu, nebo když to řeknu, tak se na mě samozřejmě sesype spousta lidí, že to není pravda, že si vymýšlím. Ještě chvilku počkejte a uvidíte. Tak ono je vůbec úsměvné, kdyby to nebylo tragické, že tady ta pětikolka má už třetí volební období, v podstatě jeden jediný program, a to je Antibabiš. A že těm sluníčkářům a těmhletěm Lidgardům a já nevím, všemhletěm progresivistům strašlivě vadila minulost, komunistická minulost Andreje Babiše, abych se přiznal, mě taky, ale na druhou stranu Babiš byl typickým představitelem komunisty z prospěchu, protože aby mohl dělat to, co chtěl, tak se k ním dal. A teď mají na Hradě člověka, který byl kovaným komunistou, který tomu opravdu věřil jak slovu božímu. Protože není přece možné, aby člověk, který není kovaný komunista, mohl dělat předsedu závodní organizace KSČ v armádě, jako to dělal Pavel, studoval prestižní vyzvěračskou školu a za manželku si vzal vyštudovanou vojenskou politručku. Kdo byl na vojně za minulého režimu, tak ví, jak se milovali šíleným způsobem politruci. Takže máš naprostou pravdu a já se jenom ptám, co na to říkají ti progresivisté, že mají komunistu, protože bývalý komunista je asi jako bývalý černoch. Komunistu na Hradě, komunistu předseda Senátu, komunista předseda vlády a mám dojem, že Baxa byl taky v komunistické straně. Není to přesně tak, jak jsi říkal po 48. po vítězném únoru? Že se znova dostali komunisti ke veškeré moci? A to jim nevadí?
Jak to vidíš ty? No, ono je to teďka takový trošičku přemalovaný, protože ty neomarxisti v podstatě oni ví, že to je jako stejná krevní skupina, ale já bych tady chtěl říct ještě něco, což má přímou souvislost s tím, kdo je teda na hradě, kdo byl kariérním komunistou, kdo byl komunistou z nějakého přesvědčení. Já bych chtěl naprosto jednoznačně říct, že naše rodina, nikdo z naší rodiny nikdy nebyl v komunistické straně. A teďka si vem ten dvojí metr, kdy Jiří X doležel v Reflexu, o mě napsal, že jsem rudý komunistický konzistentní řezník. V době, kdy jsem se stal předsedou výboru pro bezpečnost, že jsem byl zapálený pohraničník, který postřílel desítky tisíc lidí na hranicích. Jo. Já jsem tam mimochodem dělal spojaře a jako voják základní prezenční služby jsem si nemohl vybírat, kam půjdu. Co ano, tam budu. Ano, ano, nám to. Nebyl jsem nikdy ve straně. A tohle to o mě selektivně napsali. A teďka si to srovnej s tou situací, která je teďka na hradě, která je teďka ve vládě a všechno je zalité sluncem. Že ono to není ani tak o tom, kde kdo kdy byl, ale je to v tom, kdo, jak je flexibilní, plnit nějaké zadání zvenčí. U mě je známo, že já si nenechám kecat do ničeho a vždycky postupuju svým vlastním selským rozumem. Kdežto tito lidé plní zadání někoho jiného. Ovšem v neprospěch občanů v České republice. To je ten základní rozdíl. Protože ti, kteří chtějí bránit občany v České republice, tak jsou nálepkováni jako extrémisté, rudí komunistický řezníci a STBáci a já nevím, co ještě všechno, Tomio Okamura, ten má spoustu různých přezdívek, které bych tady nerad říkal, protože to říkají právě ty progresivisté, ale nemá to absolutně žádné opodstatnění. Má to jenom to opodstatnění, že ho chtějí nějakým způsobem onálepkovat a zdehonestovat. To znamená, všichni, kteří se snaží říkat pravdu a hájit zájmy občanů v této republice, jsou prostě nepohodlní. Jednoznačně. A je potřeba je zničit. Osobně, profesně, fyzicky. Takhle to pětikoalice dělá. A další věc, která jenom potvrzuje tvá slova, je prosazování korespondenční volby. Paní předsedkyně sněmovny Pekarová Adamová, a já teďka nevím, jestli to byla Adamová Pekarová nebo naopak, tak ta prohlásila u nějaké ty, myslím, že se jmenovala Petra Bastlová, ale nejsem si tím jistý, ta redaktorka, která se jí ptala, že prohlašuje paní Pekarová, že vyhrajou volby, přitom její preference TOP 09 byly okolo 2% a ona tam jasně prohlásila, že máme 108, tak si prosadíme korespondenční hlasování a tím vyhrajeme volby. Radku, já se zeptám. Neřekla ona jasně celému národu, my si zkrátka prosadíme korespondenční podvod volební? No, takhle. Korespondenční volba, to je v podstatě alternativa barevné revoluce. Barevné revoluce probíhaly v podstatě všude, včetně Majdanu a včetně toho arabského jara a tak dále a tak dále. A když to nejde tou barevnou revolucí, tak v podstatě je to alternativní záležitost pro to, aby se to prosadilo. Určitě si pamatuješ na rakouské prezidentské volby. Ano. A tam samozřejmě, co se týká toho korespondenčního hlasování, tak tam zaprvé byly podvody, kvůli kterým ústavní rakouský soud zrušil ty volby, ale tam je na tom pikantní, že ty korespondenční hlasy jsou téměř dvojnásobné v neprospěch vyhrávajícího kandidáta, než ty korespondenční hlasy toho kandidáta, který normálně při osobně odevzdaných hlasech jednoznačně vede. A já tady narážím na jednu zvláštnost, nebo ne zvláštnost, ale je to ústavně daný v podstatě princip.
Volba jako taková musí být jednoznačně přímá a jednoznačně tajná, což se při té korespondenční volbě nedá nikdy dodržet, protože nikdy nevíš, kdo to do té obálky za někoho strčí. No, nebo do dvou obálek, nebo do tří obálek, nebo jak to chtějí dělat. Prostě na ústavní změnu je potřeba 120 poslanců. Jestli tato 108 to chce protlačit na sílu, zase protiústavně, s nějakými omezeními, tak je to samozřejmě opět podvod jako s důchodama, jako ze vším. A ještě bych tady rád zmínil jednu další věc. Asi se shodneme na tom, že vláda jako taková, nebo vláda České republiky jako taková, by měla odpovědně hospodařit s daněmi daňových poplatníků, kteří žijí v České republice a platí zde daně. To si myslím, že je naprosto legitimní a za to by ti občané, kteří žijí v České republice, měli dostat zajištěnou zdravotní péči, měli by mít jakési sociální zabezpečení, měli by mít dopravní infrastrukturu a měli by mít zajištěno školství pro děti. To znamená celý ten systém, samozřejmě dopravní infrastrukturu, dálnice, prostě silnice, všechno, dopravní obslužnost. A teďka si představ, že ta pětikoalice chce, aby někdo, u koho nebudeme vědět, kdo volí a žije 30 a více let mimo území České republiky, neplatí daně, tak aby mohl ovlivňovat to, kdo bude s těmi našimi vybranými daněmi v České republice operovat v tomto směru. Mně to nedává opravdu žádnou logiku. Chápu, že někdo tam je třeba na pracovní cestě, ale ten může volit bez problému na ambasádě. A jestli opravdu mu záleží na České republice, tak na tu ambasádu třeba těch 50 kilometrů dojede. Ale jestliže někdo má volit někde ze země, která je vzdálená 5, 8, 10 tisíc kilometrů, nebyl tady 40 let a neplatí tady daně, tak z mého pohledu je to sprosťárna na kvadrát. Já si opravdu nemohu pomoct. A jestli tady budou volit lidi, kteří jsou 20 let po smrti, jenom víme, že emigrovali někam v roce 1911 emigrovali do Ameriky a teďka budou volit u nás v České republice korespondenčně. To bude Vladimír Pecka. To bude mít opravdu TOP 09, bude mít opravdu 20%. Ano. Teď si mi připomněl perličku z prezidentských voleb, když volili Trumpa, tak Bidena volil člověk, který zemřel v bitvě u Gettysburgu. Jo, za občanské války severu proti jihu. A tehdy se to zjistilo a oni to vysvětlovali tím, že se tam spletl ten starý člověk, že se tam spletl letopočtu. Ale nikdy, nikde toho člověka neukázali. Takže přesně tak, tohleto se může klidně dít, že tam budou volit i lidi z doby husické, ne to ne, ale že tady budou volit lidi, kteří utekli v první republice před krizí. Přesně tak. No. Ale zeptám se tě, Radku, na jednu podstatnou věc teďka před koncem první hodiny. Já si nejsem jistý, ale není náhodou volební zákon zákonem ústavním? Volební zákon jako takový ne, nicméně ten princip té volby je v ústavě. To znamená, musí být tajná a musí být jednoznačně zjištěno, že ten člověk volí za plentou, že to je skutečně on. To znamená, ten člověk, který jde volit, si tam může hodit kohokoliv za plentou, ale musí se vědět, kdo šel volit. Což v případě korespondenční volby rozhodně nejde ověřit. Takže oni budou klidně porušovat i ústavu České republiky. Jo? To je neskutečný. Jo. Bohužel to není ústavní zákon jako takový, protože by asi nesehnali těch 120 poslanců, ale teďka jim těch 108 bude stačit. Bohužel. A ona to řekla, ta Pekarová, naprosto jasně, že vědí, že tam budou nocovat, ale že si tu korespondenční volbu mají 108 a my si ji prosadíme. Je to něco příšerného. No, já už se těším na ty budíčky, protože my jsme připravení na to poměrně dobře, bych řekl. A
Já si myslím, že se moc krát proběhnou a že si to určitě užijou. Jo. To jako můžu slíbit za SPD. A já bych se ještě vrátil trošku o těch voleb, ještě k bezpečnosti. Jo. Představ si, že my jsme byli šestou nejbezpečnější zemí v roce 2016. Ano, vím, pamatuju. V roce 2021 jsme byli osmá zem nejbezpečnější. To ještě furt šlo. A za ty dva roky, co tady je pětikoalice u vlády, tak si představ, že už jsme na 12. místě, to znamená od toho roku 2016, jsme se posunuli o 6 míst, z toho o 4 místa za vlády této pětikoalice až na 12. místo. Takže jediné, co mi z toho vyplývá, tak tady jsme s bezpečností čím dál tím hůř. A odpovídá to i tomu, co se stalo. A ještě jedna věc mi řekni, Radku. Ty jsi mi říkal, že jsi se bavil o té trestné činnosti s tím nějakým krajským ředitelem, nebo že jsi měl informace. To byl zajímavý údaj. A to ještě řekni před přestávkou. Já jsem byl, prosím tě, na setkání starostů kraje Vysočina se senátory, s poslanci a mimo jiné tam byli i zástupci bezpečnostních složek jako náčelník hasičského záchranného sboru pro Vysočinu a zároveň krajský ředitel policie České republiky pan Trojánek. A ten přednesl jakousi bezpečnostní ucelenou zprávu, co se týká Vysočiny, to znamená kraje Vysočina, ve srovnání s minulým rokem. A bohužel konstatoval, že téměř nejvyšší záchyty nelegálních migrantů jsou právě díky D1 na Vysočině a zároveň konstatoval, že kriminalita, co se týká jaksi cizinců. Nečechů. No, cizinců prostě v kraji Vysočina. Tak je o 60% vyšší, je tam 60% nárůst oproti předchozímu roku. Takže není to dobrá zpráva a skutečně ta čísla jsou jednoznačná, nicméně kdykoliv se ptáme pana ministra Rakušana, tak vždycky říká, že statisticky to je v průměru s českou populací, takže jako v podstatě je všechno zalitý sluncem. A pokud budeme tímto způsobem zavírat oči, nebude to dobré. A další věcí, kterou jsem ještě chtěl zmínit, a to už je poslední před přestávkou, nevím, jestli posluchači Svobodného rádia viděli, já jsem to také sdílel, byl to server nebo facebookový profil Krimi Plzeň, což je trestná činnost, která se tedy odehrává v Plzeňském kraji. A byl tam nahrán zásah policistů, které tady musím opravdu jako klobouk dolů před nima, jak jsou asertivní. Protože to, co tam předváděl opilý ukrajinský migrant, který tady byl v České republice a zachytili ho více jak s 2 promily alkoholu v krvi, tak skutečně ten profesionální zásah policie musím skutečně ohodnotit jako na jedničku s hvězdičkou. Obávám se, že i když jsem hodně asertivní, tak v tomto případě bych se možná neudržel, minimálně slovně. Jo. Ale to, co tam předváděl ten ukrajinský opilý migrant s těmito promily jako v žíle, a jak se choval k policii České republiky a jak se choval k nám, že nazýval zmrdi český. To opravdu je úplně mimo mísu a jestli tady nad tím ministr vnitra bude zavírat oči, tak já rozhodně ne. Tak to je teda klasický obrázek toho, já jsem se s tím setkal prostřednictvím našich posluchačů v mailech, tak jsem to četl už častěji, tak je to něco strašného a mělo by se měřit každému stejným metrem. Ale o tom si, Radku, budeme ještě povídat po přestávce a vy, vážení přátelé, můžete volat, nebo teď zatím psát SMSky na telefon 731 720
756 a po přestávce za 4 hodinky i přímo do vysílání na stejný telefon. Takže Radku, my si teď dáme 4 hodinky přestávku a pak budeme pokračovat, ano? Ano, ano, díky. Máme po přestávce a já volám Radka Kotena. Radku, slyšíme se? Ano, slyšíme se, jsem u počítače, tak je to báječné. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Než dáme prostor našim posluchačům, mám na tebe jeden dotaz. Česká pošta patří pod ministra vnitra Rakušana. Ano. Víme všichni, co se udělalo za svinstvo s tím rušením těch poboček a třeba konkrétní případ. Nejdřív se zrušila pobočka ve Staré Boleslavi, byla tam jedna jediná pro víc jak 5 000 lidí. A Brandýs Boleslav má dohromady asi 21 000 lidí a zůstala tam jedna pošta. A pak se otevřela po 3 měsících pošta znova v té Staré Boleslavi, ale už to není česká pošta, ale ukrajinská pošta. A teď jsem se dozvěděl, že jedna naše posluchačka má materiály o tom, že Rakušan prodává budovy pošty, včetně velké budovy, kde bylo poštovní muzeum. Jo, je to ohromné svinstvo a tak se mě nás ptala, tedy respektive se Soňou mluvila, zdali by ty materiály mohla někomu z SPD poslat, aby se na to podívali. Tak se ptám, jestli ti to můžeme poslat, ty materiály, potom, až by nám je poslala mailem. Určitě 100%, protože to, jakým způsobem se obslužnost České pošty zhoršila po tom rušením poboček, tak to asi vnímají všichni, kdo o tu svoji poštu přišli a teď musí chodit na jinou poštu a stát tam třeba hodinu frontu. Je to svinstvo první kategorie. Když je to svinstvo, tak se tomu říká transformace, kdybys to nevěděl, Vladimíre. Jo, aha. Tak to jsem nevěděl, opravdu. Ne, to je transformace, to je transformace. Takže jestli jsi někde čekal půl hodiny a bylo to OK, tak teďka čekáš hodinu a je to transformace. Jo, takže asi transformace toho času, který tam budeš jako trávit na té poště. A z mýho pohledu to povede pouze k jediné věci. U těch menších poboček, které jsou na malých obcích, které zůstaly zachovány, tak tam, dejme tomu, bude zachována balíkovna, bude tam zachována Česká pošta v nějaký podobě, ať už to bude pošta partner nebo Česká pošta. Ale ty velké pošty zákonitě, díky tomu, že tam lidi budou tímto způsobem trávit svůj drahý čas a nebudou na to mít čas, tak dřív nebo později tyhle ty služby, které třeba, že tam čekají na balík a podobně, tak se to bude transformovat do soukromých společností, které ty balíky budou doručovat k občanovi nebo budou mít pobočku, kde přijdeš a za minutu odcházíš. A to může být přesně ten případ s otevřením té další pošty a tak dále, která třeba bude mít úplně jiný čekací doby. A to, jakým způsobem jsou placeni ty úředníci, kteří jsou na těch pobočkách České pošty, tak to je zase příběh sám o sobě, protože za ty peníze, ať už to jsou doručovatelky nebo přepážkoví pracovníci, tak za ty peníze to je opravdu hodně pod průměrem v České republice a málo kdo za ty peníze by vůbec byl ochoten pracovat pro Českou poštu. Takže je to jeden velký průšvih ministra Rakušana a dovoluji si tvrdit, že takové svinstvo tady v České republice, co se týká služeb pro zákazníky, a ta pošta by měla být službou pro toho zákazníka, nikoliv nějakým, jak bych to řekl, výdělečným podnikem. No, dobrý, jako i tak se na tom dá vydělat, jo, protože pokud na tom profitují všechny ostatní společnosti, ať to je balíkovna, zásilkovna, Alza Boxy, nebo já nevím, kdo ještě tady je vůbec na trhu, jo, tady je DHL a prostě všechno možný, jo. A všichni na tom mají založený biznis a jediná Česká pošta jako na tom ztrácí, já tomu nerozumím. Ten management to buď bezostyčně jako drancuje a tuneluje,
Já si to jinak nedokážu vysvětlit, protože všechny ostatní firmy profitují a jenom Česká pošta jako umírá na úbytě. Jo? A to vedení prostě České pošty je špatný. Vedení ministerstva vnitra není úplně žádný šlágr taky. Jo? A tohle to jsou všechno výsledky. A teďka si představ, že v Jihlavě tam je v podstatě čtvrť, je to krajské město, přes 60 tisíc obyvatel a je tam čtvrť Březínky, kde teda je spousta lidí, kteří už jsou, dejme tomu, ve věku 50 plus, jo, a víc. A teďka si představ, že ta pobočka té České pošty, že se vlastně ta hra byla o to, že ta pobočka se přesune 7 kilometrů za město do obchodního centra Aventyr. Jako to centrum je v podstatě na výpadovce na Humpolec. A dá se tam asi dojet nějakou dopravou, ale návštěva pošty, jenom ta cesta, minimálně tam a zpátky 25-30 minut. Jo. Pro ty lidi, kteří mají třeba pohybovou imobilitu, je to fakt strašný, jako jo. Já už jsem měl o tom opravdu těžko, někdo mě třeba z Jihlavy řekne, že možná tam nějakou část té pobočky zachovali, nebo je z toho pošta partner, ale už za ministra Hamáčka se o tom uvažovalo, že se ta pošta zruší. My jsme vyvolávali různý jednání s Hamáčkem tehdy. Já vůbec nevím, jak to tam teďka dopadlo v této chvíli, jo, abych se přiznal. Ale to, že má být další pobočka v tom Aventinu, náhradou tady za tu, anebo že se všechno posune do té centrální budovy, která je na náměstí, kam sice můžeš zajet autem, ale to parkování je tam velmi, velmi problematický. A pokud tam budeš na tom horním cípu náměstí parkovat dlouho, tak asi budeš muset platit nějaký poplatky. Ale ty to nevíš, když tam přijedeš a když si něco vyzvednout. Jo. Je to... Pro ty lidi, jako opravdu ta Česká pošta pro lidi teďka se opravdu odcizuje strašným způsobem a jako horor si vyzvednout cokoliv, doporučený psaní nebo podobně, pro který by si teda ty lidi tam měli dojít, i když někdo třeba už má datovou schránku. A nebo pro ty balíky, tak je to opravdu očistec. Je to, tak ono to je problematický. A z vlastní zkušenosti, já když jsem byl souzen, tak nám přišel ten papír od soudu do datové schránky, protože my máme ze zákona jako spolek povinnost datovou schránku mít od samého počátku. Tak nám tam přišel ten papír, kdy se koná ten soud. A já jsem si šel pro ten papír vyzvednout na poštu, protože jsem tam čekal jako blázen poslední den, dokud mi to tam drželi, jako jo. A přišel jsem k tomu soudu a ten soudce mi říkal, že měli stochutí si mě nechat předvíst policajty, protože jsem si nepřevzal jsem si tu doporučenou zásilku od soudu. Jo, to tam říká, takže já jsem však do tašky a vytáhl jsem ten doporučený dopis, který jsem si vyzvedl den předtím. A říkal jsem mu, pane soudce, soud by měl mluvit pravdu. Tady mám ten doporučený dopis, nehledě na to, že nám přišel do datové schránky. Tak na co tedy jsou na poštách termíny, do kdy se to dá vyzvednout? A na co jsou tedy datové schránky, když vy tady říkáte, že jsem si záměrně nevyzvedl ten doporučený dopis od toho soudu? No, takhle to funguje. No a já bych zase říkal, že s tím dvojím metrem je to poněkud no, diskutabilný, protože u nás pro to někoho to platí, pro někoho to neplatí, veď. Je to u nás to bylo, to už jsme o tom mluvili tady. Tak jdeme na dotazy, je tady hodně těch SMSek, tak vemu ty, který přišli první. Dobrý večer, šéfe. Radku, čest. Měl bych dotaz na hosta ohledně teroristického útoku Ukrajinců na civilisty v Belgorodu, které byly spáchané českými zbraněmi. S ohledem na přístup našeho ministerstva zahraničí vůči Radě bezpečnosti OSN, podle mého názoru není vyloučeno, že minimálně Rusko a možná i Čína zařadí ČR na seznam států podporujících terorismus. Otázka zní, co by to pro nás mohlo znamenat. Zdraví Jirka, Oborný, SPD, Třebíč. Pane Jirko, já jenom pro vaši informaci,
mám mnohem podrobnější informace o tom, to, co se stalo. Ono to je daleko horší, proč vlastně to všechno vypuklo, že to bylo i v Radě bezpečnosti. Ale vydržte do pondělí, kdy v 19 hodin tady bude hostem Svobodného rádia Studia Beta pan Vladimír Štěpán, který a jeho spolek Jasan podával na český stát trestní oznámení a má kvůli této události má velmi podrobné informace. Tak Radku, jestli chceš k tomu. No, samozřejmě ty kroky této vlády jsou opravdu, já nebudu říkat diskutabilní, protože tohle to už je opravdu jako přes čáru, ale koresponduje to s tou arogancí té vlády. To znamená, oni tam ani nepojedou a oni se k tomu nebudou vyjadřovat a proč by se k tomu měli vyjadřovat na Radě bezpečnosti OSN. Napíšou se tam nějaký řeči do té zprávy pro Radu bezpečnosti OSN a vlastně proč oni by to měli vysvětlovat, že jo? Takže já se obávám, že s touto arrogantní komunikací směrem k instituci, jo, mezinárodní, tak daleko nedojdeme a ta arogance z nich stříká úplně neskutečným způsobem. A tohle to jsou už jenom důsledky toho, jakým způsobem se ty lidi dostali k moci a jakým způsobem teďka hájí zájmy České republiky. To je strašný. Je to pravda, já jenom osvětlím, proč byl takový humbuký v Radě bezpečnosti a proč tam Lipavský srap když nepřišel. Protože totiž Česká republika Ukrajincům tam na to bombardování toho Belgorodu dodalo ženevskými konvencemi zakázanou kazetovou munici. Ale říkám, podrobnosti budou v pondělí u pana Štěpána, který se potom jakoby hodně pídil. A takže víme o tom, Radku, že Spojené státy používaly kazetovou munici i v Jugoslávii. A navíc tam používali i stejně jako tady na Ukrajině munici s tím ochuzeným uranem. No, tak o tom by mohl dlouze hovořit Jarda Foldyna, protože ty následky si tam nesou do dneška. Ano, ano. Takže jdeme na další dotaz. Zdravíme Jirku Oborného z SPD Třebíč. Další. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kotane. Do nového roku vám, Svobodnému rádiu a všem posluchačům Svobodného rádia přeji hodně štěstí, zdraví a životních úspěchů. Mám obavy, že pětikolka zneužije hrůzného činu, který se stal na Karlově univerzitě k omezení a špehování slušných lidí. Podle mého názoru zabezpečení škol je dostatečné. Dokonce v některých případech je opatření velice moc znepříjemňuje práci. Teď se mi to ztratilo. Práci zaměstnancům škol a rodičům dětí, které doprovázejí děti do škol, píše Tomáš z Vysočiny. Já musím říct, že skutečně některé školy i na vesnici nebo v menších městečkách tak jsou zabezpečeny velmi dobře. A samozřejmě vždycky to je vykoupené tím, že ten rodič si musí zavolat buď přes interkom a podobně, aby jeho dítě bylo jaksi propuštěno buď ze školní výuky nebo z nějakého kroužku a nebo z družiny. Platí to tedy hlavně o ty menší děti, které nemohou chodit sami domů a tak dále. Po těch událostech, které byly v Žďáře nad Sázavou, a to se mě dotýkalo celkem dost osobně, protože jedna z těch napadených byla z naší vesnice. A bohužel to odnesl její spolužák, který jí bránil. Byla to psychicky nemocná žena, která byla propuštěna, anebo utekla, já už si to přesně nepamatuju, ale byla propuštěna. A samozřejmě tyto případy se bohužel čas od času stanou. Ale bych chtěl jenom říct, že ten případ ve Žďáře, ten byl proveden tedy nožem.
A tady všichni ti kritici zbraní prostě říkají, že jaký dlouhý zbraně a že to je strašný a že měl dlouhý zbraně. No, ale s největší pravděpodobností jako s dlouhou zbraní nemůžeš útočit v uzavřeném prostoru, protože ty kulky by se odrážely. Takže tam byla pravděpodobně použita krátká zbraň, kterou si přebíjel někde na chodbě ten člověk a bohužel se tomu nedá zabránit jinak, než že ty prohlídky pro získání a držení zbrojního průkazu budou, ta první prohlídka bude opravdu zevrubná s tím, že pokud ten ošetřující lékař toho člověka dostatečně nezná nebo třeba k němu chodí jenom občasně, tak si bude muset vyžádat jeho psychologický, popřípadě psychiatrický profil od specialisty. Ale prostě jiná šance není. A co se týká nějakých činů, které byly spáchany s legálně drženou zbraní nebo s ilegálně drženou zbraní, tak dali by se skutečně spočítat na prstech, já to nechci bagatelizovat, jo, dali by se spočítat na prstech jedné ruky, ale dokonce je spáchal i člověk, který byl u policie, měl několik psychotestů, kterými vždycky procházel, jako ta kontrola opravdu není stoprocentní. A je to skutečně o duševním zdraví té populace. A co se týká o zbraních jako takový, tak samozřejmě za zbraň můžeme považovat auto, můžeme za to považovat dodávku, kamion, můžeme za to považovat nůž, mačetu, můžeme za to považovat plynovou bombu, můžeme za to považovat v podstatě cokoliv. Protože v případě, že ten člověk zešílí a chce ten obludný čin spáchat, tak v podstatě prostředek pro to, aby ho realizoval, si vždycky najde. Což se stalo mimochodem v jednom domě, kde tedy ten útočník pustil plyn a pak to tam vybouchlo. Jo? To si určitě pamatují posluchači také. Takže jako žádné zákazy zbraní ničemu nepomohou, ale spíše naopak. Spíše naopak, protože těch lidí, kteří jsou schopni se ubránit, těch lidí, kteří mají zbraň pro osobní ochranu anebo svého okolí, tak těch je poměrně dost. Je tady zhruba 320 tisíc lidí, kteří mají tedy zbrojní průkaz a spousta z nich ty zbraně pro osobní obranu, tedy které jsou nošeny skrytě, tak je sebou nosí. A to jsou právě lidé, kteří mohou těm následkům takového útoku poměrně efektivně čelit. Přesně tak, zabránit. Takže pro Boha neodzbrojujme slušné občany tohoto státu, kteří jsou schopni takovému masakru, v případě, že by tam na tom místě byli a byli třeba v té učebně, tak jsou schopni tomu zabránit. Takže je to přesně naopak. Čím více zbraní, tím větší bezpečnost. Abychom... Protože asi se nebudeme tady bavit o tom, že policie bez zbraní vlastně bude úplně bezpečná a bude zajišťovat naší bezpečnost. To je nesmysl. Takhle to je v Británii, kde tedy policie nenosí zbraně. A jak to tam dopadá, vidíme jako v přímém přenosu a je to tam strašný. Takže to asi nikdo nechceme. My tady chceme bezpečnost a chceme, aby policie měla zbraně, aby mohla zasahovat, aby prvosledové hlídky měly po případě dlouhé zbraně v autě, což nevím, jestli v tomto případě platilo, protože tam byl nedostatek dlouhých zbraní v případě toho, že tam tedy nepřijela ta zásahová jednotka. A já si opravdu myslím, že jediná šance je v tom, že lidé se k sobě budou a začnou chovat úplně jinak. Na základě toho, že tedy je politici nebudou napříč rozeštvávat mezi sebou. To je to nejhorší, co se může stát. A my jsme taky svědky paradoxu. Vemte si, a ty taky, Radku, že v zemědělské škole, vysoké zemědělské škole v Soudole, mají bezpečnostní rámy, kde, aby mohli projít, tak si ty studentky musí sundat podprsenky, kde mají kovové kostice, takový ty dráty, aby jim ta prsa visela, teda ne visela, ale právě byla zvednutá. Tak si to musí sundat. A tady na té filozofické fakultě on si v pouzdře
na kytaru, prej navozil do té školy celý arzenál. Tak to je druhý paradox, že jo? No to jsou paradoxy, ale já chci říct, že tady na tom případu je opravdu vidět to, že některé školy to vzaly skutečně vážně, i když na té zemědělské fakultě to měli kvůli tomu, aby si tam nepronášeli nějaké elektronické zařízení, aby z toho nemohli opisovat. Nicméně, dotace na to byly, ale bohužel, nebyly využívány tak, jak měly být využívány. A tu koncepci mělo zastřešovat ministerstvo vnitra. V roce 2021 Nejvyšší kontrolní úřad naprosto jednoznačně označil a konstatoval, že ochrana měkkých cílů je naplňována velice špatně. A dokonce kontrolní výbor sněmovny parlamentu České republiky konstatoval a přijal usnesení, že je nutné, aby vláda s tímto začala okamžitě pracovat a aby posílila ochranu měkkých cílů, což se bohužel nestalo. A to, že na jedné fakultě mají bezpečnostní opatření a na druhé fakultě nemají, to si myslím, že to vnímají i běžní občané jako rozdíl a je spolitování. Bohužel musíme konstatovat, že někdo pochybil a musí se z toho vyvodit závěry. Tak to je. Bohužel. V první řadě, když jsem si četl ty případy ve Spojených státech, které jsou poměrně časté, tak tam ti policejní experti a ty psychologové tvrdí, že fakticky se takovému činu nedá zabránit jako prevencí, protože ten člověk se chová naprosto normálně a korektně a najednou to vytáhne a je to. Každopádně tady je jediná možnost a to je zabránit do těch škol a veřejných budov chození s těmi zbraněmi. Ale zase budou diskriminováni ti slušní lidé, kteří mají ty zbraně na osobní ochranu. A já se obávám, že teďka bude hon na zbrojní průkazy, abychom nedopadli jako ve Velké Británii, kde jsem se dočetl, že byl zatčen muž za nedovolené ozbrojování, protože měl v tom té přihrádce vevnitř auta šroubovák. A šroubovák je považován za zbraň. Když se hájil, že opravoval, tak si to měl dát do kufru. On to měl v té přihrádce, jak je u volantu, a už byl zatčen, že nedovoleně byl ozbrojen. To jsou právě paradoxy dnešní doby a já jsem to skutečně definoval, že skutečně a Británie není v Evropské unii, ale já jsem to definoval někdy v roce 2018 nebo 2019, že debilita se stává vymahatelnou normou. To jsem se odvolával na Green Dealy, na 72 pohlaví a tak dále, co se nám tady snaží Evropská unie vnutit, i co se týká nějakých migračních kvót a dalších věcí. No a teď už bych to poměrně rád modifikoval, protože tam je ještě dovětek. A zároveň kvalifikačním předpokladem pro správného eurounijního úředníka. Jo? Ano. Protože to, co tam skutečně se vymýšlí, ať to je Green Deal, ať to je v podstatě cokoliv. Jo? 50% zákonů, které se musí v České republice přijímat, tak je v podstatě jenom implementace evropského práva a nás to tady svazuje úplně neskutečným způsobem. A musím říct, že legislativci čeští, kteří ty zákony musí nějakým způsobem implementovat, tak hledají možnosti, jakým způsobem to přijmout, aby to české občany omezilo co nejméně, ale bohužel ve spoustě případů se to skutečně nedaří. Já bych řekl, že naši legislativci jsou skutečně velmi dobří na to, aby otupili ty hrany toho, co nám Evropská unie předkládá. Ale u některých těch přímo závazných předpisů skutečně platí to pravidlo, které jsem říkal a
docela dobře nechápu, jak je možné, že v podstatě lidi, kteří jsou součástí Evropské unie, byť jako český občané, takže jsou schopni volit někoho takového jako Piráty nebo v podstatě TOP 09, protože to jsou tak progresivističtí lidé, kteří nás dovedou k totálnímu konci. Nerozumím tomu, opravdu tomu nerozumím. Já taky ne. Jdeme dál. Dobrý večer, vážení pánové. Zítra 4. ledna ve 14 hodin bude před USA ambasádou meeting pro solidaritu s lidem Srbska, který čelí pokusu o barevnou revoluci. Podpoří SPD tuto akci? Díky za odpověď, Michal 62. Tak ten vývoj v Srbsku je poměrně jasný. Zvítězila tam strana pana Vučiče, současného prezidenta, a někomu se to opravdu nelíbí. Ano, progresivisté a další loutkovodiči, kteří jsou financováni stejně jako nevládní neziskové organizace, které to tam celé organizují a skončí tam poměrně dost peněz, předpokládám, tak to jsou přesně ty věci, když nevyhraje ten, co je vyvolen, tak je potřeba dělat demonstrace. A vidíme to nejenom v Srbsku, vidíme to samozřejmě i na Slovensku, protože proti Ficově vládě tam také demonstrují ty progresivisté, organizuje to tam Šimečka se Sorošem a spol. Jo, to jsou v podstatě nevládní neziskové organizace, které jsou buď financovány nebo napojeny na ty zdrojové nevládky a tam samozřejmě ta finanční stopa je. Já bych tady k tomu dodal jednu jedinou věc. Jak Spojené státy, tak Maďarsko a ještě možná některé další státy, jako například Ruská federace, tak mají zákon, třeba Spojené státy, zákon FARA. Ten zákon FARA řeší vlastně financování nevládních organizací a v případě, že ten příjem je skutečně z jiného státu, tak ta nevládní nezisková organizace se musí veřejně prohlásit za cizího agenta. Což v České republice neplatí, na Slovensku neplatí, ovšem platí to v Maďarsku, ve Spojených státech a platí to také v Ruské federaci. Ty zákony si jsou velmi podobné. Já bych ještě dodal, Radku, i v Izraeli toto platí. Ano, platí to ve víc státech. Já nebudu samozřejmě taxativně jmenovávat všechny, ale je to tak přesně, jak povídáš, Vladimíre. A my jsme chtěli v minulém volebním období v podstatě udělat takovou light verzi za vlády Andreje Babiše, tedy že nevládní neziskové organizace, které mají příjem ze zahraničí vyšší než 5000 euro, eventuálně ekvivalent v dolarech, takže budou muset mít stejně jako politické strany transparentní účty. Víš, jak to dopadlo? Vím. Hovořili jsme tady o tom. Byli proti tomu všichni. Po 12 dnech, normálně to trvá třeba půl roku, než se to dostane na vládu, ale po 12 dnech v tomto případě, tam se rozsvítily všechny varovné kontrolky nevládních neziskovek, tak po 12 dnech konstatovala vláda České republiky pod vedením Andreje Babiše, že bráníme pohybu kapitálu po Evropské unii a že to je vlastně blbost. No a pak na to pan premiér dojel. Takže takhle to je. Tak máme tady další dotaz. Dobrý večer, pánové, přece si nenecháme toto líbit, aby ti to gauneři dělali, co chtějí. Paní Eva Soborová má zřejmě na mysli tuto vládu. No, my si to nechceme nechat líbit, jenomže, jak říkal prezident, ex-prezident Zeman na otázku studentů, jak lze změnit vládu. A prezident, ex-prezident, musím říkat, Zeman prohlásil dvěma způsoby. Za prvé legálním, to je volbami, to jsme prošvihli, dodávám já, a za druhé nelegálním, a to je Kalašnikovem. Jinak se totiž vláda změnit nedá. Kortadeta pěti demolice. Radku? No, já bych ještě dodal nějakou úspěšnou barevnou revolucí, ale to by dopadlo asi úplně stejně a byly by tam... Já tomu říkám, že se v podstatě mění loutky, mění se kulisy, ale ten princip v podstatě zůstává, jo.
A to tady proběhlo několikrát, to asi obyvatelé této země věděli. On to zpíval i zpíval to i náš zpěvák Klus. Pane Bože, za co? Trápíš tento lid. Ano, tak tady on je... On tam říkal za 4 roky v... Ano, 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 ano. V otvoru tam, kde nesvítí denní slunce. Tady mám dotaz, který se často opakuje a já na to vždycky stejně odpovídám. Já ho přečtu a nechám odpovědět tebe, Radku. Dobrý večer, pánové. Nelze čekat 2 roky na volby. Do té doby pětihnůj udělá takové škody, že již nebude cesty zpět. Proto mám dotaz, co bude SPD dělat, aby došlo k předčasným volbám. Chce to velké protesty, blokace silnic a podobně, vys Německo, a nebo jen budou konstatovat, co víme. Děkuji, Pavel z Kinčperku. Tak Radku, prosím. Tak ústavní činitel jako takový nemůže v podstatě nemůže nic. To mohou odborové organizace, můžou to zemědělské svazy, může to agrární komora dělat. Já jsem vyzýval, to je špatný příměr. Já jsem se podivoval nad situací v Německu, kdy tedy zemědělci se tam dokázali semknout napříč celým Německem, zablokovat velká německá města a úřady státu zavést chlévskou mrvou. A to jste určitě viděli. No a 8.1.2024 tyto protesty v Německu budou pokračovat. A já jsem se podivoval nad tím, jak čeští zemědělci se mají opravdu dobře a jak to vedení agrární komory je vlastně spokojeno s tou politikou této vlády. Já jsem si to dával v podstatě tak nějak jakoby do paralely, že v Německu teda, kde mají několikanásobné dotace oproti České republice, tak se tam děje toto. A v České republice, kde někdo vydatně kálí na hlavy všech zemědělců a ničí je tady dovozy levného jedovatého ukrajinského obilí a zároveň jim bere dotace a zároveň jim přikazuje, jak můžou hnojit a jak můžou ošetřovat své plodiny, tak já si skutečně myslím, že to vedení agrární komory je velmi slabé. Já si pamatuju ještě na dobu největší slávy, kdy tedy agrární komoru vedl Honza Veleba. A za Honzy Veleby se rozjeli lejty s mlíkem před úřad vlády. Tam se to krásně osprchovalo, hezky to v létě vonilo potom, až to skyslo. A to byl protest skutečně zemědělců. Ale já se obávám, že v této konstelaci, tak jak to je, současně v České republice, takže vedení o to nemá zájem agrární komory, zemědělci sami o sobě to dělat asi nebudou a já to vidím jako obrovskou chybu, protože tady se jedná o naší potravinovou bezpečnost, soběstačnost a vůbec o existenci zemědělství v České republice. A jestli na to budeme tímto způsobem rezignovat a ty protesty u nás nebudou, tak se opravdu obávám, že ty ceny potravin budou čím dál tím vyšší a můžeme nadávat jenom sami na sebe. Včetně agrární komory a včetně zemědělců. Že to neudělali stejně jako v Německu. Tak já bych to měl dodatek. Pan Pavel z Kinčperka zřejmě neví, že paní Olga Richterová a paní Adamová Pekarová už několikrát hlasitě vyzývali, aby byla SPD zakázána jako extremistická strana, protože se její členové zúčastňují různých demonstrací a mítingů na náměstích. Pokud by, pane Pavle, SPD iniciovala nějaké zatrasení silnic, tak vemte jet na to, že by ústavní soud zakázal a zrušil. A neměli bychom nic. A ještě druhou věc. Každý uznává, že prezident John Fitzgerald Kennedy byl prezidentem velmi dobrým. Když se ho jeden člověk na nějakém mítingu ptal, pane prezidente, co uděláte dobrého pro tento národ jako prezident, tak on řekl, to je špatná otázka. Já se ptám, co vy jako člověk uděláte proto, aby se ten národ měl dobře.
Takže, pane Pavle z Kinčperka, můžete zorganizovat blokádu silnice, můžete zorganizovat protesty nějaké veliké. Nikdo vám v tom nebrání. Politická strana si to KOR SPD nemůže dovolit. Ale vy to zkuste zorganizovat. Pokud byste se vám to podařilo, tak bych si vás vzal do rádia a popovídali bychom si tady o tom, jak se vám to podařilo. A ještě bych vám zatleskal. Tak to jsem jenom chtěl dodat. Ne, Vladimíre, naše úloha je skutečně v té legislativě a ono se to říká, že v podstatě zákonodárný proces, to znamená, my jsme zákonodárci. Ano, my bychom měli vymýšlet zákony ve prospěch občanů České republiky, což SPD samozřejmě dělá, ale bohužel tu sílu na to prosazení. My jsme v minulém volebním období prosadili některé naše zákony, ale v současné době pětikoalice neprosadí ani o hodně větší ano nic ze svého programu, protože prostě to pětidemolice nepovolí. To je právě ten problém. Pokud je křehká většina, to znamená 101, 102, ještě se to dá nějakým způsobem dohodnout, ale tady v tom případě už platí jenom jediné, arogance moci. Ano, přesně tak. Tak další dotaz. Dobrý večer, pane Kotene. Co říkáte na vyznání Jakuba Wagnera? Je to frajer, co se nebojí a má můj souhlas. Antonín z Uherského Brodu. A vám hodně štěstí v rodině i práci. Takže slyšel jsi to prohlášení toho rybáře Jakuba Wagnera? Děkuju za přání. Já jsem to zachytil opravdu velmi okrajově, protože těch informací byla strašná spousta. Mohl bys mi to, Vladimíre, jenom lehounce osvěžit? V podstatě tam řekl to, co říká SPD už dlouhá léta, že nám tady hrozí, že nám bude vládnout menšina příchozích, a teď měl na mysli migranty a je úplně jedno, odkud, jestli z východu nebo od z Evropské unie, který přišli z Afriky a z Arábie. No a tím pádem, že tady v podstatě my děláme všechno proto, abychom jim to umožnili a nebojujeme proti ním. Jo, to je asi v kostce, co naštvalo ty Libtgardy. S tím se samozřejmě nedá nesouhlasit a musím říct, že pan Wagner měl hodně osobní statečnosti, že něco takového pustil do veřejného prostoru. Ano, přesně tak, taky má můj obdiv. Teď se na něj sesypou všechny nevládní neziskové organizace, sesypou se na něj liberální demokraté, takzvaní neomarxisté, piráti, prostě všichni, celá ta soldateska. A budou ho samozřejmě plísnit za to, že má jiný názor než oni. Velice dobře to v jednom z pořadů, kde byl Marek Vašut, byl to velmi takový neformální pořad, a on tam říkal, že v těch 90. letech jsme všichni zvonili klíčema z toho důvodu, abychom měli pluralitu názorů. To znamená, abychom skutečně se mohli bavit úplně o všem, ne že bychom se hádali, ale argumentačně bychom si vysvětlovali, jakým způsobem to má být, anebo jakým způsobem to nemá být. A ta argumentace je důležitá. A zároveň za ten názor, že se nebudeme trestat úplně přesně stejným způsobem, jako to trestala komunistická strana v těch 50. letech. Protože tam Gottwald prohlásil, kdo nejde s námi, jde proti nám. Ano. No a další heslo Klementa Gottwalda, když seká cíle, slétají třísky. No ale to je pořád to samé, co dělá tady ta pětidemoliční vláda v podstatě. Kdokoliv má jiný názor než oni, tak je označen za dezoláta, pro ruského švába a tak dále. A já si tady za to pana Wagnera strašně vážím, že já toto taky byl schopen vlastně říci do veřejného prostoru a nebál se. A to je přesně to, co říkáme v SPD strašnou dobu. Odvaha říkat pravdu. Prostě to musí být takhle. A já bych jenom připomněl jednu věc především pamětníkům. Před pomalu 33 lety a víc jsme volali o pluralitě názorů.
Ano. Když jsme to křičeli na náměstích, než jsme se to slovo museli naučit, abychom to dobře vyslovili. A tady, když má někdo pluralita názorů, znamená, že se diskutuje o různých postojích ve věcné faktologické diskuzi. A když tady někdo má dnes jiný názor, než je jediný povolený vládní, tak je okamžitě nenáviděn a nenávistně pronásledován až za hrob. A to je tedy přesně proti tomu, o co jsme bojovali, my, který jsme se o to snažili, o tu změnu, a přesně v intencích to, jak si říkal, Radku, toho, co chtěli komunisti. Držet hubu a krok. A tyhle si to chtějí totéž. Úplně tak. Přesně. Úplně přesně, Vladimíre. Jako ta definice byla naprosto přesná. A tohle to je v podstatě poselství pro ty občany, protože nemůžeme se navěky hrbit v koutě. Pojďme si říkat skutečně pravdu. Pojďme o tom diskutovat všude, na pracovišti, v podstatě všude. Dneska už se lidi bojí v práci říct, koho volili, aby se náhodou nerozhádali s šéfem, aby se nerozhádali se sousedem, aby se nerozhádali s někým. Hmm. Nebo v rodině. To je strašně špatně. Pluralita názorů je strašně důležitá pro to, aby se ty postoje mohly nějakým způsobem korigovat. Ale tohle to je strašně špatný. Jestli se bojím souseda, jestli se bojím zaměstnání, jestli se bojím vlastní rodiny. Kam jsme se to dostali, Vladimíre? Já bych použil ještě jeden citát. Řekla ho 60-letá žena, matka tří synů, kteří padli v občanské válce ve Španělsku před druhou světovou válkou. Ta žena se jmenovala Dolores Ibaruri a po smrti svých tří synů na základě jejich osudu napsal Karel Čapek tu svoji opravdu fantastickou hru Matka, tak ona prohlásila, je lepší zemřít v stoje, než žít v kleče. A my tady žijeme v kleče, protože se bojíme stoupnout. Máš pravdu. Tak a jdeme teď dál, ještě tady mám nějakou otázku. Dobrý večer, pánové, byla jsem v Praze a všimla jsem si, že i dědečkové a babičky si sami skenují nákup a na pumpě po mně chtěla paní, abych platila aplikací. Když jsem platila hotově, ta paní na mě koukala, jako kdybych přišla z pravěku. To ti lidé nechápou, že si škodí sami sobě? Moc milé pozdraví vše vám všem, píše paní Milena. No, ono tady dochází ke dvou jevům. Jednak by nejradši zrušili hotovost, to je první pohled, a ten druhý pohled je, že v podstatě všechno, co si člověk naskenuje do toho nákupu a zaplatí nakonec tou kartou, tak všechno v podstatě je evidovaný. Nemusí být ani žádný EET, to ty řetězce si obstarají sami. A dá se říct, že nějakým způsobem nám to bere i tu svobodu zaplatit někde hotově. SPD vždycky prosazuje a bude prosazovat ústavní právo na to držet hotovost a platit v hotovosti, protože to je naprosto základní svoboda každého občana platit právě v té hotovosti. A jestli někdo tady chce hlídat jako velký bratr úplně veškeré transakce, včetně toho, že si někdo bude koupit cirky, nebo že si půjde nakoupit 3 litry benzínu do sekačky, tak jako opravdu beze mě. Já nejsem úplný nepříznivec platebních karet, protože pokud nemám hotovost, tak stejně musím jít k bankomatu a musím si vybrat tu hotovost na tu kartu. Ale samozřejmě je problém někdy sehnat bankomat, protože ta síť bankomatů zase není mimo hlavní město tak hustá, nebo mimo města. A na těch vesnicích třeba máte dostupnost bankomatů, já nevím, 6 až 20 kilometrů. Takže někdy s tou hotovostí je skutečně problém, pokud se nevybíráte tedy z bankomatu celou výplatu, kterou berete a nechcete ji nosit někde v kapse nebo v peněžence, aby vám to někdo odcizil, tak právě bohužel musíte sáhnout i to k tomu bezhotovostnímu, tedy vybrat si buď z toho bankomatu dostatečnou hotovost, anebo někdy zaplatit kartou. Ale skutečně ta svoboda platby v hotovosti
by měla navěky zůstat, protože není to nic zpátečnického, ale je to o tom, že taky může být nějaký úspěšný blackout a může být nějaký teroristický útok na kritickou infrastrukturu, což mohou být například banky. A pak nezaplatíte, nevyberete si peníze, nenatankujete, nenakoupíte potraviny a to byste se divili, jak by se rabovalo. Takže je to bezpečnostní riziko a je potřeba skutečně mít hotovost vždy u sebe. Za prvé a za druhý je potřeba bojovat vší silou proto, ano, aby nebyla zrušena platba v hotovosti a nebyly zavedeny povinné bezhotovostní platby, protože pak jsme odkázáni, jsme otroci a jsme rukojmími bank a jejich, samozřejmě každá banka je poplatná režimu a jejich papalášům, protože jedním kliknutím nás odsoudí k smrti hlady a žízní, když bychom neměli hotovost, protože ta hotovost nám dává svobodu rozhodování a svobodu anonymity. Já bych Vladimíra jenom velmi krátce odkázal na jeden velmi dobrý film z mého pohledu, tedy, který to perfektně vysvětluje. Je to Smrtonosná past 4 s Brucem Willisem, můj oblíbený film. V podstatě to, co tam proběhlo, ta zápletka toho filmu, to byl klasický výprodej. Hekři ví, o co se jedná, ale je to v podstatě rozvrácení kompletně kritické infrastruktury a všech složek, ať je to doprava, bankovnictví, v podstatě všechno, o čem jsme tady hovořili, tak to je ono. Včetně toho, že najednou ti z účtu zmiznou peníze a nemáš nic. Takže já bych se toho skutečně vyvaroval. Tady na ten film bych se podíval, aby jsme byli v obraze. A já bych se jenom přál, aby skutečně lidi byli k sobě přímní, aby lidi konečně pochopili, kdo je jejich nepřítelem a aby konečně pochopili, že mezi sebou se nemůžou štěkat, nemůžou se rozdělovat, ale musí se naopak sjednotit. To je strašně důležitá věc. Pokud k tomu nedojde, tak s touto vládou se nikdy nevypořádáme. To je moje poselství. To je poselství jako závěrečná slova dnešního pořadu. Radku, já ti ještě jednou na závěr našeho povídání přeju hodně zdraví, úspěchů, štěstí a sil do tohoto nelehkého roku 24 a zároveň nelehké úlohy ve sněmovně, protože když se na to podívám, co tam vyvádí ta pětidemolice, tak to je o nervy. No a zase někdy se si dovolím zavolat a pozvu tě na vysílání do studia Beta Svobodného rádia. Moc děkuju, Vladimíre, za ten prostor, který jsem tady dostal, všem posluchačům Svobodného rádia i všem, co neposlouchali a budou se třeba na to, nebo si to budou poslouchat ze záznamu. Čeká nás opravdu turbulentní rok, vydržte to, sjednoťte se a přeju všem vše dobré do tohoto roku. Tak vážení posluchači, to bylo z dnešního pořadu s Radkem Kotenem všechno. A zítra tady bude další poslanec SPD, Jirka Kobza, a budeme se bavit o tom, co už jsme dneska nakousli. O nenávisti, která se tady pěstuje jako vzácná, ne vzácná, jako rozšířená květina a dělá se všechno proto, aby ta nenávist mezi lidma byla co nejširší. Zítra od 19 hodin se budeme bavit s Jiřím Kobzou o nenávisti v České republice. Ode mne je to všechno, já vám přeji dobrou noc.